Tak, dálkové ovládání k markíze, 4-metrové, kterou jsme namontovali. A půjdeme se podívat. Tady u té vrchní dílky, kde je roleta dopředu, tady je pauza a tady se couve. Takže dáme záběr a budeme couvat. A už to jede. A už nic nemusíte držet. To samo krásně zajíždí. Tak, samo se to vypnulo. Paráda. Tak, tady máme ruční ovládání. Tady se také zahákne. Cvakne se do toho. Tato tady vytahovatí, že jo? To taky můžete vytáhnout, to. Takže také to vytáhnete. Jo, tam je to perko, takže stačí to perko pak vytáhnout, aby to nerozbil zbytečně. No a teď si půjdeme zatočit, jak nám to bude vylézat. Tak, jsme to zapomněli vypnout z elektriky. Tak, už jsme si vysunuli kousek. Takže úplně v pohodě, v klidu, když nepůjde elektrika, také se krásně točí a mícháme jak těsto, bing, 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 bing a jede se. A už jsme na konci, tak dobrý. No, paráda. Teď vidíte krásnou plochu. Akorát myslete na to, když bude foukat silný vítr, padat kroupy, tak to určitě necháme venku otevřený, rozdělaný. A nebo si to někdo smotá, tak udělá dobře. No. Tak také to vypadá. Vypadá to krásně. Pak se zapojíme světlo. Normálně je to na zásuvku 220, nebo se uvádí 230, takže pak jenom stačí tomu udělat zásuvku. Tato doděláme potom, že tady máme, uděláme světelný z toho a rovnou i zásuvku venkovní. A to jsou ty naše krásné schody, co se tady dělali, nebo co jsme dělali my. Nádhera. Si to ukážeme v plné kráse. Dveře se musí umýt. Tak to odcouvu. Také to vypadá nádherně. Teď natočíme roletu, nebo markízu, pardon. Krásně. Je dlouhá, takže to je super. A také to vyšlo. Akorát, až to budete montovat, třeba na starší barák, tak myslete na to, že barák není moc v rovině.
tak, aby to nikdy nedrhlo pak. A omítky, když jsou křivý, tak to trochu snese ta roleta, ta markíza, tak na ty konzole to drží. A je to dobrý. Takhle to vypadá v plný kráse. No, že se ukážeme starší baráček. Takže prostě nádhera. Jedna píseň. Tak, op. Takže schody na pohodu. Že by náhodou nachumelilo. Nebo byly silné deště, tak to všechno odteče. Do baráku nepoteče nic, tam bude sucho. Takže tady bylo hodně úprav v terénních. Tak si to ukážeme zblízka. Dažbu pískovanou, která vypadá krásně. Tak. A takhle to vypadá bombasticky. Tak, a takhle to vypadá odsud. Tak, to vypadá tady nádherně. Tak, se podíváme odsud. Tak, zdraky to vypadá ty křivý, ale bohužel. Tam je zrovna středový okap. Tady vede vejš, takže má to dvojspát. Tak to vypadá. Takže dílo hotový. Schody jsou hotový. Vypadá to moc krásně. Takže už se tam dá jenom zahradní nábytek. A bude se vegetit ten nabíjet energie. Takže se mějte krásně. Ahoj.